Ahoj děti, těším se, že vám dnes budu opět číst z knížky Bible, která má mnoho pěkných obrázků, podle kterých si potom můžete celý příběh znovu převyprávět. A také jsem si pro vás připravila písničku a doufám, že se vám bude líbit. Takže dnešní příběh bude o poslední večeři. Hádej, co je svítání a co když se stmívá. Den se světlu uklání, večer tiše zývá. Raní rosa trávu sebe, mlha závoj ztrácí, nad hlavou máš čisté nebe, než hrom zaburácí. Při velikonočních svátcích si židovský národ každý rok připomínal noc, kdy je Bůh vysvobodil z faraonova otroctví a vyvedl z Egypta. Při velikonoční večeři jedli všichni společně chléb a pili z kalicha víno. Ten večer Ježíš opakoval tradiční zvyk. Vzal chléb, vzal kalich vína a vyslovil požehnání. Avšak poprvé řekl slova, která ohlašovala také jeho smrt i jeho nový život. Hádej, co je svítání a co když se stmívá. Den se světlu uklání, večer tiše zývá. Tma se plíží každý večer po špičkách, kde blíž a blíž. Hlubokou noc sebou vleče, usni, ať ji nevidíš. Hádej, co je svítání. Ježíš řekl u večeře svým učedníkům, jeden z vás mě zradí. Učedníky to velice zarmoutilo. Podívali se na sebe a jeden po druhém se ho začali ptát. Snad to nebudu já, pane. A on odpověděl, kdo se mnou omočil chléb v míse, ten mě zradí. Běda tomu člověku. Bylo by pro něho lépe, kdyby se byl vůbec nenarodil. Jidáš se zachvěl a zeptal se. Jsem to snad já, mistře? A Ježíš mu odpověděl, sám si to řekl. A potom ještě dodal, co chceš učinit, učiň hned. Učedníci těmto slovům nerozuměli, ale Jidáš se zvedl od stolu a vyšel ven. Když potom jedli, vzal Ježíš chléb, požehnal ho, lámal a dával učedníkům se slovy. Vezměte a jeste. Toto je mé tělo. To čiňte na mou památku. Potom vzal kalich s vínem a řekl. Pijte z něho všichni. Je jako má krev, která zapečeťuje smlouvu a prolévá se za mnohé na odpuštění hříchů. Už nebudu pít z tohoto plodu vinné révy až do toho dne, kdy budu s vámi pít kalich nový v království svého otce. Pravé poledne má louky posypané kvítím, krásný motýl není kytka, uleď než tě chytím. Při poslední večeři, kterou Ježíš jedl se svými učedníky, se s nimi sdílel jako s přáteli. Sděloval jim, co mu nejvíc leželo na srdci a co pro ně bylo životodárné. Několikrát jim řekl, milujte se navzájem, jako jsem já miloval vás. Nikdo nemá větší lásku než ten, kdo dá svůj život za ty, které miluje. A také jim řekl, jednejte jako já. A Ježíš pak udělal něco, na co jeho učedníci nikdy nezapomenou. Vzal lněné plátno, přepásal se jako služebník a začal všem umývat nohy. Vysvětlil jim, že milovat až do krajnosti znamená sloužit druhým. Řekl, znovu vám říkám, sluha není větší než jeho pán.
a posel není větší než ten, kdo ho poslal. Když to víte, blaze vám, jestliže to také činíte. A znovu pak oznámil apoštolům svou smrt a nový život. Hádej, co je svítání a co když se stmívá. Den se světlu uklání, večer tiše zývá. Raní rosa trávu sebe, mlha závoj ztrácí, nad hlavou máš čisté nebe, než hrom zaburácí. Hádej, co je svítání a co když se stmívá. Den se světlu uklání, večer tiše zývá. Pravé poledne má louky posypané kvítím, krásný motýl není kytka, uleď, než tě chytím. Hádej, co je svítání a co když se stmívá. Den se světlu uklání, večer tiše zývá. Tma se blíží každý večer, po špičkách jde blíž a blíž, hlubokou noc sebou vleče, usni, ať ji nevidíš. Hádej, co je svítání a co když se stmívá. Den se světlo uklání, večer tiše zývá. Až si slunce na východě svoje oči protře, bude ráno nový den a tak se dobře. Hádej, co je svítání a co když se stmívá. Den se světlu uklání, večer tiše zývá.